kuře podporuju, protože pomáhá dětem. Dnes jsem v rámci pozvání organizace Pes pro tebe a viděl vlastně na vlastní oči poprvé v životě, jak dokáží pejsci pomáhat dětem v nejrůznějších situacích, s nejrůznějším handicapem, postižením a tak dál. Byl to pro mě úplně nový zážitek a je to fantastický. Kami, před. Tak a zase zastavila. A už stojí. Pokud byste chtěli dětem pomoci s kuřetem i vy, pošlete prosím DMS. Děkuji.